To je prostě, já jsem objevil skvělý kytičko prostě, to bylo nějak 30. listopadu, nebo nějak takhle, jsem objevil skružeci a prostě to mě dostalo k zpívání, mi se to dostalo potom jako scéně. A tam byla obrovská jako boží skružice a to mi prostě řekla, musíš zpívat. Já jsem začal zpívat. Měla obličej. Neměla takový dvě ty kadla, takový oči, jo. A ona říkala prostě, mě zvětší svět. Já věděla, že to řekneš. Promiňte, nevykáte, káte. Promiňte. No proto. No co to? No to. No to. Ach můj bože. A pozor, řekněte mi, co je tohle. No to jako, promiňte, to je jako prostě. Nejste prasák náhodou. Jako, tohle. To je jako váš mozek, jako, který jsem před chvilkou vydal, jako jo. Já mám tak velký mozek, ale jsem teda šťastný člověk. Jsem šťastný člověk. No to jste, ani ho nemáte. Jako můj, jako byť. Jako si ho tam, jako dosadím takhle na hlavu, prostě. A má ten mozek prostě, jste šťastný člověk. A takhle už ne, prostě. No to mám teda větší. A víte co? Víte co? Teď jako až Ale to je pěkně prokrvený. Jako cenu. Ty se zeštívala. Cenu viděte. To říkáte, jako jo. To nevadí, my už ho známe. Jo. Tak jako teď, no. Jako teď, jako cenu jste vyhrál to, že si můžete jít právě zapařit do mýho pokoje. Opravdu. Co si zapařit? Já to zapařit, Jako i s celkem dubnou, ne? Chceš jim? Ne, ale s tímhle. Já tady mám tohle. Je tam holka. Zapařit do ty dubny. A ty nenatáčí, ale. Nenatáčí, ale. Koukám, to je poslat.